Yeah! Yeah! Deve co? Daj mouthwash. Deve co? Já nevím. Okay, man, please. Right. Well, we're coming here. Dem Costa! Moje vodka! Zajenci! Rozpočty! 60 vodkou! Yeah! Woo! Woo! Ano, zaberně. Právě je. 20:46 a já jdu zkontrolovat párky. Máme 4 párky. Jsme tu 4. A máme 4 párky na grilu. Takže to je počítáme. A budeme mít párky. A máme tam dvě klobásy. Jedna je moja a jedna je Kuba. A vy máte busky. A je 28. Pizza. Takže otvírat párky, jo? Ano, podívejte se. Máme tu párky. 4. Vypadá to, že jsou hotové. A ty klobásy ještě ne. A já nevesu. Ty špekáčky už je hotové. Ano. Teta, od ohně až do žaludku. Push me, and then squeeze till I can get my satisfaction. To ty stiga! Já už na to jak se vidět. Máš moji bundu. Tak ty vole. To chce vlazet. Ty vás ani nenapiju, ty vole. Dejte mi už ty vole, já říkám, to máš to. A já víš, vole. Ty vole. Už. To máš. A dáme si to. Chceš novou, Jo. No, máš do těch polimamů. Všichni se sedí, vole, že jste měl mejlo.
Krávo. Ne, něco si Ty krávo. Ale my taky na sebe. Ty kráve Járo. Já vůbec nechápal. Tomáši, ale. Půjďka mě. Vyšla máma. A matka tam sáme dveřík, očím, já to máte, Ty vole. Ty vole. A pak ona mě co říkal. Ty v pohodě. Ona mě co říkal a já prej. Ještě jednou tej hlavu a jednou máš. Ty vole. To je byl. Ježišimarja. Ty vás se nenapiju, vole, pivání. Ty vole, to bylo. Klid. Ježíš, tak do prdele, mám žízek. Já vůbec nechápal. A jo, že to chytil to vkula. Ježíši. Ještě jednou kemí hlavu a máš. Ale prejelo. Ty vole. A pojď. Ty vole, to má nejlepší do té moment. No, ještě by to chtělo lahváče nějakýho. Já mám